Dobrý den, vítám vás u tohoto videonávodu, kde si vysvětlíme a dáme si různé tipy a nápady, jak si vyrobit takový kreativní rámeček ze zbytku kartonu, z toho, co máme doma. Opravdu je to hodně recyklační. A dovnitř si umístit třeba nějaký obrázek. Tady už máme takové složitější motivy. Klidně to může být oblíbený otisk ručičky, jako taková připomínka určitého věkového období dítěte. Na to si taky řekneme, co použít a jak na to. Ty rámečky jsou opravdu udělané z krabice nebo z nějaké lepenky. Je asi lepší nějaká neúplně silnější, abychom mohli použít nůžky. Já někdy používám řezák, ale není to potřeba, pokud vám to zvládnou nůžky. Taky není úplně potřeba si měřit tady to okénko. Můžeme klidně použít pruhy toho kartonu a pomocí tavné pistole si je klidně i přes sebe nalepit. Nebo použijeme lepidlo, necháme to zaschnout a do druhého dne už se to v pohodě dá používat. A můžeme využít i nastříhané trubky od toaleťáku a další podobné věci. Klidně z nějaké lesní procházky, maličké dřívka, kamínky, stébla. Zase ten rámeček, pokud se polepí něčím jiným, dostane jiný charakter, bude, dejme tomu, více přírodní. Pokud nemáme vlnitou lepenku, nevadí, využijeme to, co prostě zrovna je k dispozici, i klidně zbytky látek. Zbytky ze starého pucle jsou oblíbené. Tady máme nějaká písmenka vysekaná, taky je to možné. Klidně se dají lepit zápalky, nalámané špejle, těstoviny. Tam je potřeba ten rámeček potřít takovou hustší vrstvou lepidla. Nějaké disperzní bílé tekuté lepidlo je ideální. Natřít to klidně v nějakém úseku celé, pokud tvoříme s menšími dětmi, a můžeme buď jenom nasypat ten materiál, anebo potom si už vytvářet různé složitější útvary a kompozice. Nemusí být nazdobený celý, tady v tomto případě je. Ale není to zase potřeba, je možné si tam vybrat nějaký úsek. To už je pro takové estety, že si to tak esteticky výtvarně vyladíme. A můžeme se zaměřit i třeba na nějaký větší detail. Pokud to máme jako dárek pro někoho, pro babičku, pro maminku a podobně, tak je to taky možné. Ten obrázek potom je tam nalepený ze spodní strany. Zas trošku, už když ten rámeček sestrojujeme, tak přemýšlíme, jak budeme mít velký podkladový papír, většinou A5, A4 té velikosti, aby se nám to tam pěkně vlezlo a nemuseli jsme potom třeba složitě to nějak ještě stříhat a podobně, tak si to už tak trošinku naplánovat. Jak na ten otisk ručičky, která vypadá velice hezky a roztomile, můžeme použít klasické temperové barvy, mít po ruce nějakou utěrku, vlhký hadřík a štětečkem si tu ručičku pošimrat, tak můžeme třeba děti, pokud úplně se do toho nehrnou, do té aktivity trošku nalákat, že si budeme hladit ručičku, že si budeme šimrat. Nebo můžeme využít prstové barvy, pokud máme, nebo použijeme po domácku vyrobené prstovky, většinou návodu na internetu je spousta. Je to všechno na bázi želatiny nebo nějakého škrobu. Je to v podstatě i, můžeme si uvařit puding obarvený, nebo si ho obarvit potravinovým barvivem, nebo klidně i trošku té temperky. Většinou ty školní barvy v tubě nebo nějaké dražší temperové barvy obsahují trošku víc toho pigmentu, tak tam by třeba mohl být problém potom to smývat. No, více se prostě drhne, použije se více mýdla. Zas to taky není taková hruza. A třeba černá barva už docela má hodně pigmentu. Můžeme zkusit otiskovat pomocí vodových barev, pokud máme doma. Ne ty anilinky, ty většinou budou špatně smývat s rukou, ale klasické vodovky by šly. Ale klidně ta prstová barva, pokud třeba máme úplně malinké děti a nechceme ještě moc dávat nějaké ty klasické barvy, tak můžeme zkusit ty prstovky. Samozřejmě potom pod ten rámeček si můžeme dát jakoukoliv barevnou kompozici, co vymyslíme. Pokud ten rámeček je v takových přírodních barvách, tak se tam velice dobře hodí právě ty ostře barevné malby a i grafiky, kresby a další věci. Nebo naopak zase, pokud máme nějakou černobílou kresbu tuží, takovou jemnější třeba přírodní obrázek, tak klidně můžeme ten rámeček natupovat jemně houbičkou a temperkou a natonovat si barevně. Samozřejmě z těch kartonů nemusíme dělat jenom rámečky,
můžeme tvořit různé tematické tvary. Většinou my, co jsme dělali, tak to byly autíčka, byly to vejce. To jsou takové klasické tvary, velice dobře se zdobí. A tam využijeme i různé kovové komponenty. Jsme rádi lepili CDčka, různé víčka od splechovek, těstoviny, provázky, krajka, různé zbytky, staré knoflíky, prostě ty vyřazené věci, zipy, všechno jde použít. Na autička se právě hodí ty kovové komponenty a takové věci, které jsou víc technického rázu. No a potom na takové romantičtější přírodní věci, klidně i ty klaciky z lesa, špejle nebo různé kombinace. Ale úplně v pořádku a v pohodě stačí tvořit s omezeným množstvím materiálu, klidně stačí ten nastříhaný kartonek, třeba do nějakých geometrických tvarů, nebo můžeme využít i výseku z raznic, pokud nám ta raznice vezme třeba nějaký tvrdší papír. Nápadu a způsobu využití je prostě spousta. Určitě vyzkoušejte a pokud se vám toto video líbilo, tak i posdílejte dál.